Já se nejdřív uvedu. Já jsem Pavol Hejný, vývojář, přispěvatel do open source komunity, nadšenec do jazykových modelů, s tím, že já se poslední zhruba 3 roky zabývám tím, jak jazykové modely integrovat do uživatelských aplikací. Tedy jakým způsobem jazykový model, který ještě před 3 lety byl jako velmi experimentální věc, tak jakým způsobem s nad jazykovými modely stavět uživatelské aplikace. A vyvím k tomu i nějaký jako open source framework, k tomu se dostanu potom později. Ale zkusím nejdřív ukázat takový jako mini příběh. Pokud je nějaká konference, já tady konkrétně mám Linux Days, ale jako to je úplně jedno, tak vlastně z každý jako akce se posílá spoustu e-mailů a typicky se tyhle e-maily dneska posílají tak, že je nějaký jako šablonový systém, do kterého se dosadí parametry a vlastně na základě těch parametrů se prostě odešle jako 100, 200, 1000, 10 000 personalizovaných e-mailů. A já si mám chodit takhle spíš. Teď si představme, nebo představte, že takovouhle konferenci organizujete a že si řeknete, jo, máme tady něco jako ChatGPT, tak co kdybychom ty e-maily napsali trochu víc personalizovaně? Co kdybychom to udělali tak, že bychom to jenom nedosazovali z nějaký jako obyčejný šablony, ale co kdybychom například napsali oslovení pomocí ChatGPT? A ChatGPT na to má API, to znamená, že já můžu databázi stovek lidí poslat jedna po jedný do ChatGPT a vlastně vytáhnout z toho nějaká oslovení, že jako mám tam políčko, kde je napsáno Pavol Hejný a ChatGPT mě doplní, že to je, že se mám oslovovat vážený pane Hejný. A ono, tenhle ten přístup poměrně dobře funguje, až do té chvíle, kdy úplně nefunguje. Mně se tohleto konkrétně nestalo z Linux Days, konkrétně se mě to stalo s jedním jako českým e-shopem, kdy tam byla nějaká sleva a přesně mě přišel e-mail, který zněl nějak takhle. Já jsem jako vyřezal tu první půlku a dosadil jsem to na ten kontext té konference. A teď jako, co je tam špatně? Možná jako jestli má někdo nějaký tip, že co se tam vlastně stalo? Jakoby všechny informace, co by tam měly být, tak tam jsou, jakoby, ale je to nějaký jako divný. No, jako vlastně ve skutečnosti jako všechno, co tam má být, tak tam je. Jenom je tam něco navíc. A já jako úplně rozumím, jak tohle mohlo vzniknout. No to velmi pravděpodobně, s velmi, velmi velkou pravděpodobností vzniklo tak, že ten přístup, jak se to dělalo, byl takový jako naivní, že napíšeme nějaký prompt, který bude znít napiš oslovení pro, a teď se tam dosazovalo to jméno, a ty lidi, co to implementovali, tak vyzkoušeli to jako s jedním jménem, s druhým jménem, se třetím jménem, se čtvrtým jménem. OK, to funguje, na pana Hejného oslovovat umíme, paní Novákovou také oslovovat umíme, tady u toho zákazníka máme poznámku, že máme tykat, tak toho také oslovovat umíme. A teďka se stalo to, že v nějakém jako malém procentu případů, se nestalo to, že by ten jazykový model odpověděl pouze tím oslovením, co my chceme, ale odpověděl nějakou jako celou větou konverzační, kdy se snažil jako dál doptávat. A teďka tohle je něco, co jako je problém s jazykovými modely, že vlastně je v nich inherentně nějaká náhoda. A je s tím potřeba nějakým způsobem umět pracovat a umět tady ty problematické případy nějakým způsobem odchytit v aplikacích. A já možná úplně nejdřív vymezím, jakoby o čem já jako dneska mluvit budu a o čem mluvit nebudu. Já budu mluvit o tvorbě všemožných aplikací, které jsou založené na textu. To znamená jako od asistentů po chatboty, po nějaké jako znalostní báze, po automatické překlady. Naopak nebudu řešit, nebo se toho jenom velmi málo dotknu, jsou další jako multimédia, typu generování videa, obrázků, hudby a
ještě jako druhou věc, co úplně řešit nebudu, nebudu řešit nějaký jako business, jako nebudu řešit to, že jestli je si výhodnější jako model trénovat nebo používat něco od OpenAI nebo si dotrénovávat Llamu, ale budu se zaměřovat primárně na textové modely a pokusím se jako něco říct o integraci textových modelů. S tím, že já se jako možná nejdřív zeptám, že kdo z vás někdy integroval nějaký textový model, jako třeba z ChatGPT? Asi tři z vás. To znamená, že jako možná ty následující otázky, co jsem se chtěl zeptat, nejsou úplně relevantní. V principu ono je to tak, že ještě pár let dozadu, já jsem tam dal nějaké roky, ale ty roky jsou takové hodně orientační, že ještě jakoby nějakou dobu dozadu, když někdo chtěl, nebo nějaká firma chtěla integrovat jazykový model, nebo vytvořit nějakou takovouhle automatizaci, tak se typicky trénovala svůj vlastní model, nebo dotrénovávala svůj vlastní model. Měla nějaká data, ty data sypala do nějaké neuronové sítě a z ní a vlastně jako tu věc, co měla ten jejich program, byla ta natrénovaná neuronová síť. Dneska v principu jako téměř každá firma, se kterou se já setkávám, tak vezme nějaký model, který existuje. Obvykle je to ChatGPT, v nějakém malém procentu je to něco jiného. A snaží se ten model napromptovat, teda jako textově napsat to, co ten model má udělat a do toho promptu dosazovat nějaké parametry a s tím výsledky nějak pracovat. A to je jako věc, o které budu dneska mluvit. O tom trénování budu mluvit jen velmi maličko. O tom promptingu budu mluvit trochu, ale ta třetí věc, kterou bych chtěl nastínit, je něco, já jako nevěděl jsem, jak to mám nazvat, nazývám to tady nějaký jako metajazyk, kdy se já myslím, že směřujeme k nějakému jako novému paradigmatu, novému nevím, programovacímu textovému jazyku, který dokáže vlastně využít jako engine ty jazykové modely na pozadí, ale vlastně to jeho ovládání, ale přitom jeho ovládání nebude člověk potřebovat znát všechny finty a triky, co se dneska používají k promptingu. A já jako začnu, já vlastně tu prezentaci mám rozdělenou v podstatě po těchto třech částech nějakých ekologických, kdy vlastně já nejdřív budu mluvit o těch jako modelech a trochu se pokusím vymezit, jaké jako modely vůbec máme k dispozici, jak ty modely velmi zhruba fungují, nepůjdu úplně do hloubky. Pak řeknu něco o promptingu a jako o tom, jaké to má úskalí a jaké to má problémy a jak to souvisí s nějakým jako programováním. A pak budu mluvit o tom, kam si myslím, že to bude celý směřovat. S tím, že jazykové modely, to je jako věc, která se začala opravdu jako pořádně řešit třeba 3-4 roky dozadu, kdy firma OpenAI přišla s modelem GPT-2. A model GPT-2 fungoval, respektive, když mám nějaký jazykový model, tak vlastně taková věc, kterou většina z vás zná, já se zeptám, kdo z vás někde používal ChatGPT? V podstatě úplně všichni. Ty jazykové modely, jak je vnímáme dneska, tak fungují tak, nebo tak jsou vnímané tak, že já mám nějakého asistenta, kterého se já ptám jako nějaký jako agent a on mi odpovídá zpátky jako nějaký agent. Tohle to není způsob, jak jazykové modely fungovaly ještě 3 roky dozadu. Nebo tady ten způsob, to nebylo to, co vlastně spustilo tuhle celou revoluci. Jazykové modely fungovaly tím způsobem, že jim člověk předhodil úplně libovolný text. A jazykový model ten libovolný text uměl dál doplňovat. Teda uměl jakoby dál s libovolným textem pracovat tak, že ho dopisoval a dopisoval ho tak, aby co nejvíc odpovídal tomu vzorku, na kterém se ten jazykový model předtím učil. Já to mám tady takhle rozdělené, že jako ten rozdíl je ten, že vlastně v tom prvním případě ten jakoby prompt v vozovkách je to C bílé a jazykový model mi odpovídá opravdu jako kdyby to byl někdo a dodržuje nějaké moje instrukce, co tomu já říkám, jakoby. S tím, že v tom druhém on tam nic takového nemá, on prostě jenom doplňuje a kdybych mu tam dal něco nesmyslného nebo vlastně kdybych udělal jako cokoliv, tak on mě to cokoliv dokáže prostě dál doplňovat.
S tím, že existují ještě takové dvě poměrně relevantní varianty, pokud se bavíme o jazykových modelech. Ta jedna z nich jsou embedding modely, které vlastně umí udělat tu věc, že umí jakoukoliv informaci, jakýkoliv text, který je nějakým způsobem napsaný, tak umí převést na vektor. A s těma vektorama se pak dá pracovat v rámci těch vektorů, s tím, že ta manipulace s těmi vektory pak má nějaký význam i pro ten text. Nebudu do toho za stolik zabrušovat, je to jenom, abyste jakoby věděli, že existuje více variant, které většinou nejsou známé, že známá je primárně ta četovací. S tím, že vlastně vektorový nebo embeddingový model umí udělat takovou věc, že libovolný text umí vlastně jako dát do nějaké jako pomyslné, řekněme, myšlenkové mapy, která je obvykle jako velmi, velmi mnohodimenzní, například 2048 a 4000, ani nevím, jak je to, ale prostě, že je jako velmi dimenzní a umí tam dát úplně jako libovolný text. A vlastně jako dobré embeddingové modely mají tu vlastnost, že texty, které jsou jako něčím podobné, nejenom jako textově, ale které jsou i významově podobné, například český a anglický text toho samého významu, tak jsou k sobě blízko v tom vektorovém prostoru a mají mezi sebou nějakou jako souvztažnost, která jistým způsobem zachytává tu logiku toho textu. A pak je tady ještě jako ještě čtvrtá taková poměrně relevantní varianta modelu, které se občas vyskytují samostatně, a to jsou překladové modely. Tam je to poměrně jednoduché, to je jako v principu ta jako první aplikace, se kterou se většina lidí setkala, co se týkalo jazykových modelů, ale ještě to tehdy nebyl takový hype, jak přišel s chatem GPT. A co ty jazykové modely, nebo co jazykové modely odlišuje, ještě kromě tady těch variant jazykových modelů, tak je něco, čemu se říká kontextové okno. To kontextové okno se obvykle uvádí na tokeny, nebo na nějakým technickým parametrem. Ale řekněme, že by se dalo říct, že pokud mám nějaký opravdu jako super hloupý protojazykový model, který mě třeba jenom doplňuje slova, která mají následovat, když píšu SMSku, tak řekněme, takováhle věc, takovýhle prediktor, teda píšu SMSku, on mě to tam říká nějaký tři slova, které jsou nejpravděpodobnější, co následují, tak takovýhle prediktor, řekněme, dokáže pracovat poměrně rozumně v kontextu nějakých tří slov a ve chvíli, ale když bych klikal stále na to prostřední slovo, tak by mě to jako napsalo zcela nesmyslný text, který by se točil dokola, nedával by moc smysl a toto. Takový jako první jazykový model, který opravdu jako vzbudil velkou pozornost, tak byl GPT-2, který, řekněme, uměl pracovat v kontextu jednoho lidského odstavce. Že řekněme, kdybych se já podíval na jakýkoliv odstavec, co jako napsal GPT-2, tak ten odstavec dával smysl. Když bych se podíval na stránku, tak ta stránka se už začínala opakovat, moc smysl nedávala, byly tam mezi těma jednotlivými odstavcem logické chyby a tak. ChatGPT, ten, který vzbudil tu velkou pozornost mezi jako běžnou populací, tak běžel na GPT-3, a ten se uměl pohybovat zhruba v kontextu, řekněme, jako jedné až několika stránek. Že samotný ChatGPT v té době, když přišel, tak nedokázal napsat smysluplnou knihu, ale dokázal poměrně dobře napsat smysluplnou stránku, řekněme. A GPT-4, nebo Claude 3.5, nebo ty jako modely, co máme teďka, tak reálně dokážou držet kontext a nějaký jako smysl toho textu opravdu jako dlouho. Prostě jako přes celou knihu, několik knih, celou vědeckou práci. A je jako otázkou, jestli potřebujeme víc, že jakoby často se mluví o tom, že jako teďka přijde GPT-5 a bude to mít jako ještě 20x větší kontextový okno. A jako je podle mě otázka, jestli jako nakolik tohle to bude tak revoluční změna, jak byla mezi jako GPT-2 a GPT-3. Protože jazykový model, který umí generovat odstavec, versus jazykový model, který umí generovat stránku nebo několik stránek, je jako velmi podstatný rozdíl pro nějaké použití. Ale otázkou je, jestli jazykový model, který umí napsat knihu, je zas takový rozdíl pro jako běžné použití oproti modelu, který umí napsat celou knihovnu.
A pak takové jako třetí rozdělení jazykových modelů, což je, jako, co je velmi relevantní z hlediska OpenAltu, jsou uzavřené a otevřené modely. S tím, že OpenAI se sice nazývá OpenAI, ale já bych ji jako přejmenoval na Closed AI, protože ve skutečnosti OpenAI jediné, proč je otevřená, je otevřená proto, že my ty jejich modely můžeme používat. My jim můžeme poslat nějaké jako zadání a oni nám odpovědí. Ale to je všechno. Jakoby my moc nevíme, jak ty modely fungují, moc nevíme, jak přesně jsou uvnitř dělané. Oni jako něco zveřejňují, ale v principu je to jako čím dál tím míň a v podstatě z OpenAI se stala jako zcela komerční provider uzavřených modelů. Microsoft Azure má takovou jako vlastně zajímavou věc, že Microsoft má nějakou dohodu s OpenAI, kdy všechny modely, co jsou pod OpenAI, tak můžu spouštět i pod Azurem. A Azure k tomu poskytuje nějaký trochu větší záruky, než poskytuje OpenAI. Je to trochu těžší na nastavení a člověk musí nastavovat Azure, co se obvykle lidem nechce dělat. Ale řekněme, je to nějaká jako alternativní poskytovatel ale těch samých modelů. Pak jsou tady další firmy, které poskytují další modely typu Claude. Anthropic Claude je asi jako nejrelevantnější takový jako druhý uzavřený model, který je zhruba srovnatelný s těma modelama, co poskytuje OpenAI. Má nějaký jako drobnosti jako jinak. A pak existuje spoustu různých poskytovatelů, kde já můžu ty modely běžet, jako někde v cloudu, od otevřených modelů až po uzavřený modely, ale jsou jako někde, neběží mi na mém stroji. S tím, že jako oproti těm uzavřeným modelům existují otevřený modely, s tím, že asi jako nejvíc známý otevřený model je Llama, která jako je podle mě diskutabilní, jestli jako opravdu otevřená. Ona je otevřená v tom smyslu, že já si můžu stáhnout ten model k sobě. Není otevřená v tom smyslu, že já nevím úplně jako veškerý jako proces, kterým vznikla. Je to, řekněme, jako rozdíl mezi tím, když je nějaký software zcela open source a rozdíl s tím, když ten software je jako dostupný jako binárka, ale jako nevím, z jakého zdrojového kódu se budoval. Velmi, velmi to. A pak existuje opravdu jako tisíce modelů, které jako jsou od velmi generických až po jako velmi specializované. A existuje na to spousta poskytovatelů. Asi bych řekl takový nejrelevantnější Hugging Face, co je takový GitHub pro modely, řekněme. Nejenom pro jazykové modely, ale obecně pro modely. Určitě doplníte. Já přemýšlím, jestli otázka nebo ne, že jestli byla otázka nebo ne, a pak budu pokračovat, když tak dál. Jenom jsem viděl, že se někdo hlásil, ale... A pak existuje jako věc, která já jsem říkal, že jako úplně řešit nebudu, ale jako je podle mě potřeba zmínit, kdy jakoby... Všechny tyhle ty věci v podstatě, které jako jsem tady říkal, tak jsou jako relevantní i pro ty jako další typy modelů, že vlastně jako audio modely jsou taky otevřené a uzavřené. Modely zpracovávající nějaký vstup z kamery jsou jako taky otevřené a uzavřené. A jakoby většina těch věcí, co jsem jako doposud říkal, tak jsou relevantní i pro jako jiné typy těch modelů. S tím, že věc, kterou člověk jako může dělat, je, že si může trénovat, jako, že pokud jako chce jít tou cestou, že bude mít nějaký jako vlastní model, tak v principu může jako brát nějaké jako tři řekněme cesty. Ta jedna je, že se ten model trénuje úplně jako od základu. Ta druhá je, že si vezme nějaký základ, většinou jako základ se často bere například to Llama, a dotrénuje si nějakými svými specifickými daty. Vtipné je, že i ty uzavření poskytovatelé nabízí možnost, jak ty
jak ty své modely dotrénovat, s tím, že ale oni vám ten model potom nedají. Ono je to jenom tak, že vy si to u nich dotrénujete, u nich to máte dotrénované, vy jim platíte za ten hosting toho modelu, který je dotrénovaný, ale vy si ho k sobě stáhnout nemůžete. A pak bych řekl taková třetí, je jako skoro bych řekl, že se dneska vyplatí se podívat na to, jestli pro nějakou jako konkrétní potřebu už nějaký model neexistuje, protože těch modelů na Hugging Face je jako tak strašně moc, že jako téměř každý problém, který jako někdo řešil, tak někdo na to natrénoval model. To je, co se týká těch modelů. Jakoby jako jsem uzavřel to, že vlastně jako, že teďka jsme jako prošli to jako nějaký úplně jako základ toho, jak fungují modely. A teď bych se jako rád bavil o té druhé části, o tom, že když se jako rozhodneme, že jako už nějaký model použijeme nebo prostě zvolíme nějaký z těch modelů, tak jako co s tím modelem dál? Typicky, pokud to jako chci nějak dobře zaintegrovat do své aplikace, tak trochu potřebuju vědět nějaké jako základní techniky toho, jak ten model instruovat, jak do toho modelu psát, jak ten model promptovat. Já jsem tady dal nějaké jako základní a velmi jako rychle projdu. Já se možná nevím, kdo z vás slyšel někde jako něco z toho, co je tady napsaného? Tak 30%, to znamená, že jakoby projdu ty všechny věci. Taková bych řekl věc, o které se teďka jako mluví fakt hodně, je něco, čemu se říká Retrieval Augmented Generation, nebo REG. A to v principu spočívá v tom, že já, když mám nějaký model, tak ten model, on často je dotrénovaný na nějakých informacích, které jsou do nějakého času, do nějakého data, ale první jako problém je ten, že často nějaké jako nové informace, nové věci, ten model neví, nebo prostě nemá je v těch trénovacích datech. A ten druhý problém je ten, že pokud chci, aby model věděl nějaké specifické informace o mé firmě, o uživateli, aby si něco uměl zapamatovat, nebo aby si tomu naopak uměl jako odpamatovat, tak je jako mnohem lepší, než ho těmi daty trénovat, je mnohem lepší mu ty data vlastně jako dát, doslova dát mu je do toho promptu. A tahle ta technika spočívá v tom, že já jako místo toho, abych se spoléhal na to, že ten model prostě ví, tak to tomu modelu jako předem dohledám a dosadím to do toho promptu, který tomu modelu dávám, s tím, že ten uživatel to nemusí vidět. Já když se ptám ChatGPT, co o mě ví, tak ve skutečnosti do toho samotného modelu nejde jenom ta informace, co o mě ví, do toho modelu jde. Uživatel se ptá, co o mě víš, tady je kontext. Mám radši hrušky než jablka, mám radši psy než kočky, mám něco. A vlastně ChatGPT v tady tom případě nedělá to, že by nějak magicky byl dotrénovaný na mých datech, on dělá to, že vlastně umí přeformulovat ten jako kontext, který mu tam vložíme, tu otázku do té odpovědi. A na REG se používá spoustu různých technik. Řekněme, taková jako super jednoduchá technika, jakou člověk může dělat, je, že pokud ví, že je nějaká informace fakt důležitá v nějaké jako konkrétní aplikace, kterou člověk vyvíjí, tak to do toho promptu připojovat vždycky. Jakoby bez ohledu na to, jestli jako to je nebo není relevantní, prostě připojit tam nějakou jako informaci typu, že jako nevím, kdy je kamenná prodejna otevřená. A jako bude to tam vždycky, bude to trochu zvyšovat cenu těch promptů, ale bude to tam. Takový jako složitější technika, jak to dělat, je, že se ty informace, které my máme, jako které potřebujeme, ten model věděl, tak se rozsekají na nějaké kousíčky a ty kousíčky se uloží přes ten embedding do vektorové databáze. A pak se v té vektorové databázi vyhledává a dosazují se do toho promptu pouze jako relevantní střípky. A tímhletím způsobem já můžu docílit, že mám jako stovky tisíc informací jakoby nějakého kontextu, ale vždycky umím vyhledat těch jako 10 správných, které se mě pro ten konkrétní prompt nebo pro ten konkrétní kontext jako dosazují do toho, co se tam zrovna děje. A
tady to má spoustu jako různých variant a subvariant, od jako toho, že vyhledávám obyčejnými klíčovými slovy v databázi, až po to, že procházím grafovou databází a vyhledávám jako nejbližší spojení těch jako způsobů a engineů, který tohle to umí, je dneska jakoby hodně. A jako obzvlášť pokud řešíte problém, kde je potřeba hodně externích informací a hodně jako konkrétních informací, tak je dobré jako na tohle to zaměřit pozornost. Nebo jako na to, jak tohle to konkrétně budete dělat, zaměřit pozornost. Taková jako druhá varianta, jak se tenhle ten problém dá dělat, jak se dá řešit to, že mám jako model, který jako potřeba, aby věděl nějaké informace, tak se mu říká function calling, který v principu funguje tak, že já místo toho, abych to tomu modelu říkal předem, že jakoby uživatel se ptá na tohle a tady je tvůj kontext, tak já místo toho udělám to, že uživatel se ptá na tohle a pokud nebudeš vědět, tak můžeš použít kalkulačku, kterou zavoláš takhle. Můžeš se zeptat na počasí, který zavoláš takhle. Můžeš se zeptat na to, co má uživatel v kalendáři a to uděláš takhle. A definujeme tomu modelu vlastně jakoby interface funkcí, které může volat. A ten model se může rozhodnout, zda pro ten daný problém, co řeší, tak zda rovnou odpovídá uživateli, nebo zda volá funkce. A když volá funkci, tak vlastně já to jako odchytím, zavolám tu funkci, co může být prostě nějaký jako API externí, nebo třeba spouštění Python kódu, nebo prostě jako něco. A pak mu ty informace vlastně z výstupu té funkce jakoby vložím zpátky jakoby do toho a už on pracuje s tím kontextem, který se sám vyžádal. Že vlastně ten jako rozdíl mezi jako regem a function calling je takový, že v tom regu mu jako ty informace jako dávám dopředu, aniž by si o ně požádal, zatímco jako při function callingu si on o ně musí požádat jakoby jako proaktivně a až tehdy mu je dám. Je to jako trochu rozdíl jako třeba v JavaScriptu mezi promises a callbacky. Jako trochu, je to nějaká analogie, která někdy funguje, někdy nefunguje. A taková jako poslední věc, ke který se function calling dá použít, a je otázka, jestli je správné ho k tomu používat, ale jako dělá se to, je jako ovlivňování té znalostní báze. Že vlastně já ten function calling nemusím použít jenom k tomu, abych jako tomu modelu dal informace, ale já ten function calling můžu použít k tomu, aby když ten model něco zajímavého zjistí, například jaké zvířátko mám rád, nebo prostě co mám zítra naplánovaného za událost, tak já mu řeknu, že pokud něco zjistíš, tak zavolej tuhle funkci. A ta funkce ve skutečnosti jako nemusí, není tam od toho, aby mu dala informace, ale ta funkce je tam od toho, aby ty informace uložila a ovlivnila ty data, které já mám. Takovýmhle způsobem v principu funguje paměť, kterou má ChatGPT. Reálně to vypadá takhle nějak. Reálně to vypadá nějak tak, že vlastně jako uživatel se jako zeptá něco a teď jako místo toho, aby ten asistent jako odpovídal jako to, co jde přímo tomu uživateli, tak asistent vlastně zavolá nebo jako napíše typicky nějaký JSON, ve kterém vlastně řekne, jakou funkci chce volat a s jakýma parametry chce volat. A ve chvíli, když se ta funkce jakoby udělá, to znamená, že jako může se to někam poslat, nebo se může něco spočítat, nebo prostě jako něco se stane, tak se tomu modelu vlastně dá to, že uživatel se ptal, napiš mi něco o Linux Days, ty si volal tuhle tu funkci a odpověď na tuhle funkci je tahle. Co odpovíš uživateli a model se zase může rozhodnout. Budu volat ještě nějakou jako další funkci, ještě nějakou druhou, třetí funkci, anebo jako už tomu uživateli dokážu odpovědět jako z těch informací, co jsem si jakoby vyžádal. Teď jdeme od těch jako externích informací, co jsou občas potřeba, k tomu vlastně, jakým způsobem ten výstup, který mě jazykový model dá, jakým způsobem se k tomu výstupu chovat. Ono, ta jako úplně první ukázka, co jsem já ukazoval, tak vlastně byl jako
byl chybějící nějaký jako postprocesing nebo nějaká jako chybějící kontrola toho, že ten jazykový model odpověděl to, co já chci. Je jako velmi dobrá praxe, nebo jako řekl bych téměř nutnost, pokud používám nějaký jako velký jazykový model, kontrolovat, zda ten výstup je to, co chci, nebo není. A ve chvíli, když to udělám, nebo ve chvíli, když to dělám, tak to můžu dělat vlastně jako dvěma způsobem. Jeden způsob je nějakým jako jednoduchým, typu podívám se na ten výstup a podívám se, zda ten výstup obsahuje maximálně 50 znaků a jako 3 slova. Pokud ne, pokud je to odstavec textu, tak to asi není oslovení uživatele a asi bych jako do toho jazykového modulu se měl zeptat znova, nebo bych s tím měl něco udělat. Nebo ten jako druhý způsob je, že já ten výstup toho jazykového modulu vezmu a hodím ho ještě do nějakého jiného jazykového modelu a vlastně zkusím udělat to, že vlastně ten jeden jazykový model vlastně zkontroluji jiným jazykovým modelem. Tohle to se hodně hodí, pokud zkombinuju nějaké dva různé modely. Typicky se kombinují takhle třeba GPT-4 a Claude 3.5, že vlastně jako GPT-4 mě umí napsat trochu lepší text a Claude mě ho umí trochu líp zkontrolovat. A já tímhle tím způsobem dokážu vlastně jako ty dva modely z obou těch modulů vytáhnout to nejlepší. Je to samozřejmě za cenu toho, že je to jako pomalejší a platím za ten samý dotaz dvakrát, ale je to jako nějaký klasický trade-off. A jako to jsou takové jako dvě sesterské metody, kterými se dá jako pracovat s jako výstupem jazykových modelů. Ta jedna je ta, že mám nějaký výstup jazykového modelu a jako dívám se na to, jestli z toho výstupu dokážu jako vykřesat to, co potřebuju. Například, jestli jako mi ten model tu věc náhodou třeba neřekl v uvozovkách a já ji nedokážu přece jenom vytáhnout, i přesto, že jako mě píše sloh. A nebo to jako celý zahodím a pouštím jazykový model znovu. Prostě protože to, co mě odpověděl, z toho jako nic nedostanu a nedává to pro mě smysl. Taková teď k tý jakoby vlastně třetí části toho celého. Nevím popravdě, jak tohle nazývat, protože to je jako věc, která se ještě jako moc nepoužívá, nevidím to často v praxi. Je něco, kdy místo toho, aby se používal jako jeden model s nějakým jako trošku věcma předtím, trošku věcma potom a nějakým regem, tak se těch modelů těch volání pro ten úkol použije hodně. Jakoby klidně jako desítky, stovky. A já to mám nazvaný, že metamodel, teda jakoby model založený na modelech. A je to jako něco úplně jiného než multimodální systém. Multimodální je to, že to umí jako vidět, slyšet, generovat obrázky. Metamodel je to, že mám více modelů spojených, více blackboxů spojených do jednoho. V principu takhle, jakoby já můžu buď dělat nějaké jako jedno volání do chatu GPT nebo do Llamy nebo prostě do něčeho, a nebo můžu z těch krabiček postavit nějakou jako větší krabičku, které se mezi sebou kontrolují, ten výsledek se nějak předávají, upravují si ho, mění si ho, ale navenek se mě to tváří také jako nějaká krabička, do které prostě jako z jedné strany padá databáze zákazníků a z druhé strany mě vypadává e-mail pro zákazníka, řekněme. A taková jako velmi častá technika, která se jako používá, pokud jakoby chci udělat nějaký takovýhle metamodel, je něco, čemu se říká panel of experts. Je to jako hrozně zvláštní, že to funguje, ale v principu já tomu modelu, typicky je tomu modelu dobré říkat, jak se má chovat. Je mu dobré říkat, že jsi zkušený programátor, nebo jsi jako dobrý copywriter, nebo opravuješ věci pro českou vládu, nebo prostě jako vsadit ho do té situace, aby se co nejvíc choval jako relevantně k té situaci. Ale co já můžu udělat, že já můžu ten samý model spustit vlastně jako s vícero situacema a můžu ty situace mezi sebou spojit. Já můžu jako stejnou věc nechat jako napsat programátora, copywritera a pak to nějak jakoby spojit a pak to ještě projít korektorem. Že jakoby já jako můžu tímhle tím způsobem
jako jeden problém rozdělit jako do vícero rolí. A typicky to pro jako problémy, které jsou jako mnohooborové, například psaní textu na web nebo nějaké jako zhodnocování rizik, tak typicky to pro tenhle ten typ problémů je jako velmi dobré řešení. Jako nedělat to tak, že tomu jednomu modelu jako vyjmenuju všechno, co má umět, ale jakoby rozdělit to na 5 různých volání, na 5 různých rolí a ty pak nějakým způsobem spojovat. Co můžu dělat? Můžu dělat to, že jako výstup vezmu a kontroluju to jakoby vícero měřítky. Kontroluju to, zda ten výstup je gramaticky správně a zda je logicky správně. Nebo kontroluju to, zda jako ten výstup neuráží jako tamto skupinu lidí nebo tamto skupinu lidí. A je to lepší rozdělit. Taková jako druhá technika, o které jsem tady už jako trošku mluvil, ale vlastně jako řeknu trochu detailnic, je něco, čemu se říká chain of escalation. To je v principu to, co dělá Apple Intelligence. Nevím, kdo z vás to viděl, že kdo z vás viděl, jak jakoby tu prezentaci, jak ukazovali, jak to bude fungovat. Jo. Jeden z vás. Tak je to tak, že oni jakoby Apple nechtějí jako všechno posílat někam prostě do chatu GPT nebo jako do nějakého cloudu. Oni jako ideálně by ten model měli na tom zařízení a that's it. Jenomže problém je, že na tom samotném zařízení já často nedokážu spustit tak dobrý model, jako je ChatGPT. A tím pádem oni použili poměrně šalamounské řešení, kde vlastně jako vytáhli jako z obou těch světů to nejlepší. Oni jako vzali nějaký malý model, který rozběhli na zařízení, a ten malý model má v sobě pravděpodobně function calling, který umí udělat to, že místo toho, aby se doptával na nějaké konkrétní informace, tak ten function calling vlastně jako pouze sděluje, že já nejsem dostatečně schopný na tenhle ten problém. Je potřeba tenhle ten problém poslat do nějakého modelu, který je jako někde výš, jako v cloudu, nebo jako v OpenAI, nebo prostě jako někde. A my těchto těch jako stupňů, tý jako eskalace, můžeme mít jako hodně. Jakoby ten, jako klidně to může být tak, že jako ten první stupeň eskalace nějakého třeba asistenta je jako GPT-3. Ve chvíli, když to GPT-3 neumí vyřešit, tak se to eskaluje na GPT-4. Ve chvíli, když to GPT-4 neumí vyřešit, tak se to eskaluje na nějaký metamodel. A ve chvíli, když to ani ten metamodel neumí vyřešit, tak to jde do klasického jako zákaznického centra. Vlastně ta jako věc, nebo ta věc, který se jako dotýkám, jako teďka posledních 10 minut, je něco, čemu já to nazývám, že pipeline, ale jako ve skutečnosti to jako různý lidi teďka nazývají jako různě. Pokud někde vidíte, že je nějaký AI scénář, nebo workflow, nebo AI proces, nebo nějaká AI line, tak to je jako, v principu mluvím o té samé věci. Myslím tím to, kdy já místo toho, abych, jakoby, jak jsem jako říkal o tom, že místo toho, abych měl jako jedno volání do jednoho modelu, případně s nějakým jako dosazením informací, tak já ho jako logicky rozbiju na jako konkrétní kroky a vlastně ta jako odpověď toho jednoho kroku jde jako vstup do toho druhého kroku. A takovýhle pipeliny se dají dělat jakoby opravdu jako sofistikovaný. A často je dává smysl dělat sofistikovaný, protože často se ty jako konkrétní problémy dají rozdělit na jako drobné kroky. To jsou nějaké pipeliny, na kterých jsem já pracoval. Není jako důležitý, co konkrétně se tam děje, ale spíš jako ten koncept, že jako tady je nějaká konkrétní pipeline, která nám běží teďka v jednom jakoby produktu. A jako k těm pipelinám, vlastně jako když se bavíme o pipelinách, tak jakoby pojem, o kterém se teďka často mluví, jsou nějaké jako agenti. Teďka vlastně velmi nedávno proběhlo, že Claude umí ovládat počítač a umí hýbat z myší a umí dělat jako akce na počítači. Tak tam si myslím, že se jako trochu jako štěpí to, jakým způsobem se ten model použije. On ten model se buď dá použít tak, že mám nějakou jako předem stanovený proces, který má jako velmi jasný jako vstup a velmi jasný výstup. A
ty jako kroky jsou poměrně jasně definované, nějaké z nich se sice můžou opakovat, ale jakoby ten jako záměr je tam velmi jasný, já jako tu inteligenci vlastně jako velmi zužuju. A versus situace, kdy já se ten model snažím použít k tomu, aby jednal jako nějaký jako nezávislý agent a mohl si ty kroky sám vymýšlet, mohl si je sám jako navrhovat, mohl jakoby sám dělat ty, jako věci. A podle mě tohle to jsou jako dva nějaký směry, kterými se teďka ty aplikace postavené na jazykovými modely jakoby dostávají. A já teda jsem víc na té straně těch jako pipeline a víc pracuji na těch pipelinách, než na agentních systémech. A taková technika, která je jako velmi užitečná, je že ten jako výsledek, který jako někde máme, tak místo toho, abychom jako ho rovnou použili, tak ho jako vylepšujeme jako mnoha různými kroky. A často to funguje velmi dobře, jen je potřeba přijít na nějaký jako balance, na nějaký trade-off mezi jako počtem kroků a tou jako cenou a rychlostí. S tím se jako dostávám k inherentnímu problému těch jako tady toho jako metamodelového a pipelineového přístupu. A to, že pokud já mám například jako pokud každý ten krok má spolehlivost 95%, řekněme, poměrně jako slušná spolehlivost, jako tím můžu například myslet to, že jako pouze v 5% případů mě to jako nedá oslovení, ale dá mě to jako celý ten odstavec kola. Tak ve chvíli, když těch kroků mám víc, tak ta spolehlivost jako velmi rapidně klesá a jako je velmi důležitý, obzvlášť jako pokud dělám tohle, tak mít tam jako všechny ty věci, o kterých jsem mluvil, to znamená jako mít tam jako za každým mým krokem nějaký jako velmi jasný check, že jako ten jako výstup je opravdu to, co chci, je v tom formátu, jaký chci a mít ho nějakým způsobem zkontrolovaný. A jako tohle do všechno v principu, o čem mluvím, tak je o nějakých trade-offech. Jakoby není to tak, že je vždycky jako lepší použít nějaký metamodel. Je to tak, že v podstatě jako pokud chci zvyšovat spolehlivost, tak je dobrý tam tu orchestraci jakoby dělat jako co největší. Pokud chci rychlost, tak je spíš dobrý jakoby používat jeden model a ten jeden model si vyladit. A na tohle to všechno existuje spoustu jako různých řešení a frameworků a jakoby, že jako tohle to všechno, co jsem popsal, tak já jako dneska často vidím, že se to jako lidi programují sami, že jakoby často si jako vezmou Python tyhle ty jako všechny věci a jak tam ty data proudí, jak se kontrolujou, tak to mají někde jako v kódu, že prostě nějak tam mají ty prompty, nějak to jako kontrolujou a ono to funguje, ale na tohle to všechno existují frameworky. A vlastně jakoby, proč tady jakoby vůbec o tom mluvím, je, že jakoby, takový jako vtip jako z JavaScriptový komunity, že v principu každý se napsal nějaký jako vlastní framework, tak já jsem se jako taky napsal, který se jmenuje Promptbook a vlastně jako umí dělat jako všechny ty věci, který jsem tady říkal, tak vlastně jakoby se snažíme vyřešit nějakým jako jedním jako elegantním řešením, nějakým jedním metapopisným jazykem, aby jako všechny tyhle ty věci, které zvyšují spolehlivost a vlastně dělají ten trade-off ke zvyšování spolehlivosti, aby to člověk nemusel jako programovat, ale aby to mohl definovat nějakým jako deklarativním způsobem. To je za mě všechno. Já se omlouvám za urychlení toho konce. To sice zkrátilo proti Linux Days, ale stejně je to moc dlouhý. A skončil jsem na minutu přesně. Já myslím, že máme ještě nějaký čas na otázky, jestli máte nějaké. Existují nějaký jiný způsob, jako prompt engineering na zníženě alebo kompletné zabránění halucinací při LLM modeloch? Halucinace jsou jako velmi dobrá připomínka. Halucinace jsou jeden z těch problémů, co ty jazykové modely mají.
A v principu na jako zabránění halucinací je jako dobrý tomu modelu dát co nejvíc externích informací, ať už tím function callingem nebo tím regem, jakoby předem. A bohužel jazykové modely mají tu vlastnost, že pokud ty informace nemají, tak si je vymyslí. Takže jim je jako dobrý dát a skoro jako je lepší jim ty informace jako vnutit, i když nejsou potřeba, než jako se spoléhat na to, že se o ně požádají. Jakoby skoro bych řekl, že je lepší, pokud je nějaká fakt důležitá informace, jí prostě natvrdá do toho promptu a mít jí tam prostě zahardkodovanou, než se jako spolíhat na to, že to jako ten jazykový model jako nějak si jako požádá. Tak na další otázky to nevypadá, kdybyste přece jenom měli. Tak donesu mikrofon. Jo, určitě. Ona jako... Dobrý, tak to nebyla otázka, jenom žádost o změnu slajdu. Takže já děkuji a když budou další otázky, tak potom předpokládám, že tady na chodbě bude možnost Já jinak pak budu mít workshop ještě na jako to samý, nebo na jako implementaci těchto věcí. Nevím, v jaké místnosti, ale prostě jako někde, jak jsou workshopy. Tak jo. Tak díky.